Such a good little girl. Kolik má dneska má Julinka? 2 týdny a 1 den. Viď? 2 týdny a den má Julinka. No jo. No jo. A dneska je hodná, viď zatím. Ale v noci se moc nechtělo spinkat. The little monkey and the ant. Mraveneček náš. Malej mravenec. Mravence. Co to taťka dělá? Natáčí tě, viď? Natáčí malého mravenečka.